Prostě Šamánek, autor naší první branky z penalty. Bývá taková tradiční otázka na střelce. Věděl jsi, kam to kopneš? Věděl jsem, kam to kopnu. Já jsem to kopnul tam, kam skákal golman, ale šel tam hodně dopředu, tak jsem se pak jsem to změnil a kopl jsem to podle pohybu golmana. Další tradiční otázka bývá, jestli jsi byl určen jako hráč, který má střílet jako první. Myslím si, že dneska na penaltu dokonce nebyl určený nikdo, ale já když jsem na hřišti a je penalta, tak si většinou ani věřím a chci kopat. David Štrombachy kopat nemohl, protože to se obvykle říká, že faulovaný hráči nekope. Mohl, ale já bych mu nedal. Takže vedli jsme 1-0, pojďme úplně na začátek toho zápasu. Vy po těch čtyřech gólech Ústí nad Labem jste určitě do toho zápasu, aspoň podle papírových favoritů, papírových předpokladů jako favorité, nevstupovali, nebo jste to viděli jinak? Já si myslím, že v druhé lize se úplně nedá brát ta favorit, kdo je favorit a kdo není, protože ta druhá liga je tak vyrovnaná a je to hodně o soubojích a ty nám v posledním zápase nešly a jsme chtěli změnit, hlavně ve středu pole odražený balony a hlavně první poločas si myslím, že to z naší strany bylo hodně dobrý. Určitě jste byli mnohem lepší než v některých zápasech nebo poločasech. Bylo to třeba i tím, že soupeř, řekněme, nebránil, ten fotbal byl atraktivní z obou dvou stran? Tak vlastně Opava hraje atraktivní fotbal, což nám vyhovuje, ale já bych to tomu nepřičítal. Si prostě myslím, že my jsme odvedli kvalitní výkon a to vedlo ke třem bodům. Žádný, že Opava hrála fotbal nebo ne, podle mě prostě náš dobrý výkon vedl ke třem bodům. Potom, co jsme vedli 1-0, logicky Opava na nás trošku zatlačila, ale nám se podařilo z toho protiútoku střelit ten rozhodující gól nakonec, byť jsme ještě inkasovali těsně před přestávkou. Čekali jste na ten úder, že by mohl přijít z té obrany, ve které jste museli být? Jo, tak proto tam vlastně šli ty hráči, kteří tam šli vlastně. Hladík to předvedl tu svoji rychlost a perfektně to, myslím, že ten plejzově nachystal. K tomu není to dát, to bylo od něj perfektní, takže to má vypadat od krajních hráčů. Teď možná trošku mrzí, že bude reprezentační přestávka, nebo se na ní těšíte, odpočenete? Nemrzí. Teďka jsme vyhráli, máme hezký 14 dní, takže já jsem spokojený. Bude se losovat pohár příští týden ve středu, koho by si přál? Spartu nebo Slavia doma.